Valinka, policie, prosím. Já bych chtěla nahlásit, že mi někdo odvezl maminku, zmizely jí peníze z účtu, který zřejmě donutili vybrat. Maminka je cukrovka, těžko pohyblivá, nevím, jestli je někde ve městě, nevím, co se stalo. Já vás k tomu pořádně vytěžím. Ona teda zmizla z bytu a vy jste zjistila, že chybí nějaké peníze? Někdo volal mamince, že se okamžitě musí zbalit a jít podat nějaké vysvětlení. A že došlo ke zneužití její občanky. A to je všechno, co vím. Od té doby neberem mobil, nevím, kde je, někdo ji odvezl. Teď mi volala maminka, je u Letma a tvrdila mě, že je v průšvihu a že potřebujete na rezervní fond zjistit a nemohla mluvit. To znamená, asi ho majitelé unesli a chtí po ní peníze. Profesor Vesmír, potřebuju vás k Letmu a budete se rozlížet. Předpokládám někde u těch automatů na bitcoiny po seniorce. Máme důvodnou obavu, že se stala obětí těch šmejdů, co nutí lidi házet ty peníze do bitcoinmatu. Poškozenou byl jsem v kontaktu, jo, dovytěžím to tady, každopádně dál potřeba není pátrat po sobě, paní má peníze u sebe. Profesor, se výborně, děkuju.